Dneska pokračujeme v dalším videu ze světového finále Blastu, a to poslední den skupinové fáze, která rozhodne o finálním umístění všech týmů do víkendového playoffu. Liquid proti Vitality, Astralis versus Mouse, G2 versus Spirit a to nejzajímavější, Navi versus FaZe Clan. O to, který z těchto dvou týmů opustí tento turnaj na nechutném posledním místě. No a kdo neviděl minulé video a první den, tak se určitě běžte podívat na YouTube, protože já musím říct, že opravdu přicházíte o hodně. Pojďme se podívat ještě předtím na zajímavou možnost, jak získat krásné skiny do CSka. CSGO Luck je jeden z nejrychleji rostoucích CS stránek s velkou spoustou opravdu zábavných herních módů. Jak už mě pravděpodobně víte, tak můj oblíbený mód je Case Battle, kde soupeříte proti hráčům nebo botům a můžete tak vyhrát poměrně fajn skiny. Přidávají zde neustále nové režimy a odměny, které vám za mě budou jen a více zpříjemňovat hraní. CSGO Luck bere všechny možné platební metody, CS2 skiny nebo krypto, zároveň tedy mají tento obrovský inventář všech nádherných skinů, takže tady rozhodně bude z čeho vybírat. Kromě toho tady jsou i denní kejsky zdarma a žebříček, pokud byste náhodou se chtěli přidat s kámošema. Klidně se na to můžete podívat sami. Dole v popisku máte hned první odkaz a vždy použijte kód AVKO, který vám dá 3 uvítací bedny a 100% bonus depozitu. Dej si ale pozor, protože tato stránka je striktně 18+, takže dej na to bacha. Dobrý odpoledne, dámy a pánové, dneska pokračujeme a podíváme se kompletně do hloubky na ty nejzajímavější zápasy, které tady dneska tito borci odehráli. Pojďme rovnou začít tím nejzajímavějším, a to FaZe Clan versus Navi, o to, kdo postupí do playoff a to, kdo si rovnou zabojí své saky paky a odjede domů. To je takový to klasický do or die. No a začneme tím, že se Brolem po opravdu blízkém utkání tady asi trošku nechal unést, protože v interview řekl, že si myslí, že FaZe teď nejsou zrovna v té nejlepší formě. Možná jsou v dobré formě, ale rozhodně nehrajou tak dobře, jako jsme hráli proti nim v minulosti. Jako jasný, Brole, máš tak nějak pravdu, přeci jenom FaZe Clan se z dob IM Chengdu dostali pouze jednou do semifinále a teď jsou kolikrát jako rádi, když se aspoň ohřejou na jeden zápas v playoff. Brolena s Mouse tady ale nečeká úplně ten nejslabší soupeř, tým Astralis, takže si myslím, že by se měl raději připravovat, protože musím říct, že i tam se dějí opravdu zajímavé věci. Nicméně Navi versus FaZe Clan, neskutečné dermy, pojďme na to. Mapa Inferno a pick týmu FaZe Clan z nějakého důvodu, teda klasicky. Kdo pravidelně kouká na moje videa, tak moc dobře ví, že já jsem snad ten největší hater toho, když vidím, že nějaký tým prostě proti Navi bere svoji mapu Inferno z nějakého důvodu. I přesto tady ten stav byl relevantně vyrovnaný, přece jenom 4-5. A Valery Vakovsky tady dneska šel asi na lov. As they make their way up towards the top of middle, Crosby drop first and Bits with the hat trick on for the ace here. Looking like you'll probably convert it. There it is. Excellent work. Bit je tady dneska v totální formě, ale není to jenom Bit, který tady dneska je ve formě. Ten totiž tady vyhrál důležité kolo, stejně tak jako i jejich vypař Wonderful. When they fought there through the side, Wonderful hit some bangers here. The final kill here on the headshot. Boom. To jsou přesně ty individuality, které tady Navi včera chyběly. To je to, proč proti něm prostě nechcete pikovat Inferno. Oni tady prostě mají vždycky nějakou úplně zázračnou, neuvěřitelnou auru. Pistolky pro FaZe tady ale budou naprosto esenciální, protože jako pokud chtějí ještě tuto mapu otočit, tak je musí vyhrát. Máme tady nejvíc klasickou taktiku od Navi na Infernu a výměna takto dvou openů. A co se tady jenom sakra pak nakonec stalo? FaZe tady nakonec panikařili, na což teda Navi krásně zareagovali, odchytili takhle dva. Po něčem takovém teda ale tady FaZe už teda horko těžce otočí tento stav. A taky ano, Navi se tady za té stranu prakticky dělali, co chtěli, a ani ta individualita tady prostě dneska není. Uvidíme, co tady ale nakonec tady stane, protože JL tady nakonec v klači 1v2. Jako po téhle mapě si prostě říkám, no dobrý, tak FaZe Clan tady asi už nebudou mít šancí přece jenom a opravdu tohle to budou prostě oni, kdo tady dneska pojede domů. Ještě k tomu, když si tady Navi prostě pěknuli mapu Miráž, na který nejsou úplně tak špatný, že jo. No ale kdo by to tady prostě čekal, že opak byl pravdou a ani JLu v Clash tady v posledním kole nakonec teda nedokázal odvrátit osud Navi. Třetí mapa Ancient by tady ale měla být vyloženě jako vyrovnaná, protože oba týmy tady nehrají úplně zas tak špatně. Po nějaké té době se tady ale objevovala i nějaká divná frustrace, jako to bylo například proti týmu Astralis. Navi se tady prostě nic nedařilo. Trenér Blade se tady ale pak nakonec snažil probrat kuky, trochu je teda uklidnit a vzal nakonec pauzu po pátém prohraném kole v řadě. Wonderful je tady teda nakonec na Bčkovém sajtu v kači 1v1 proti Robsovi.
round. Oh, Wonderful just barely keeps himself alive. No, jak vidíme, tak pauza pomohla. Wonderful tady vyhrává naprosto důležité kolo, protože kdo ví, co by tady bylo dál, kdyby tohle to nakonec vyhrál Face Clan. Aby toho tady nakonec teda nebylo málo, tak i v dalším kole tady byt nakonec ocitá na stejném bobsitu a opět v clutch situaci. No way. Bit, oh no, oh, yeah, makes a stop. Bohužel na tady mají opravdu neobvyklý mentální boom, který prostě nevidíte jen tak ze dne na den, protože poté pak prohráli jedno kolo, druhé kolo a polovina skončila 10-3 v prospěch Face Clanu. To prostě není to, co byste tady chtěli vidět od nejlepšího týmu světa. Na tady v druhé polovině měli nějaký ten angle na otočku a chtěli ukázat takovýto opáčko z Emria. Tady to ale bohužel dneska nevyšlo a žádná otočka pro Navi nebude. Face vyhrávají toto kolo s pistolkama, postupují do playoff a na věti se tady s námi dneska rozloučí. Na věti tady historicky poprvé v této sestavě vypadávají na posledním místě na tomto turnaji a pro Alexio to byla fakt opravdu velká rána. Jayo se tady taktéž na Twitteru na toto všechno vyjádřil nějak takhle. No a pojďme dál. Mouse tady nakonec teda podlehají proti týmu Astralis, bohužel se tady asi očivně Brolin málo připravoval a místo toho sledoval, jak hrajou teda Face Clan. No a na druhou stranu se tady o Astralis říká, že mají něco podobného, jako měli G2 tenkrát, takzvaný honeymoon období. A uvidíme teda, co opravdu předvedou nakonec v playoffu. Vitality tady poráží nakonec Liquid, který jsou pro mě osobně fakt obrovskou záhadou. Jeden den tady totiž porážejí Navi ve stavu 2-1 na Blastu a druhý den tady prohráte proti Vitality, který tady prostě hrají s náhradníkem Jaxem. Zápas G2 Spirit byl ale takový zlatý hřeb večera a co vám tady jenom nakonec můžu přeci jenom říct. G2 jsou tady očividně hlavní favoriti s tím, jaké výsledky tady momentálně mají. Tím teda samozřejmě nepočítám to Emrio, co tady bylo, no nic. Musím ale povznést tuhle tu novinku asi očividně, kterou jsem tady fakt moc často u Spiritu teda neviděl. A to je jejich vlastnost otáčení her. Kolikrát jsme totiž v minulosti viděli, že i třeba proti týmu Mongols v takovém tom stavu, kdy úplně prohrávají na plný čáře, nedokázali zvrátit tento stav a prohráli tak teda nakonec v plné senzaci. Tady to bylo na druhou stranu úplně jiné, protože když prohráte ve stavu 11-6 a nakonec to otáčíte až do prodloužení, to úplně že není ta nejjednodušší věc na světě. Bohužel se jim to tady ale nakonec nepodařilo doklepat až do konce a proti Illyovi Monesimu, který tady prostě dneska byl v neskutečné formě. Show us some fireworks and he's gonna have to do it alone! Just like that! Okay. Ready for more! Make it a movie! With two more players ahead, nobody can stop it! Lightning, the Flash, and Thunder! Spirit tady prohrávají na první mapě i na té druhé, čím se dostávají aspoň do toho čtvrtfinále a G2 se tady tímto pojistili místenku rovnou do sobotního semifinále. This round and Donk swaps over to the op. That op, does it lock it in? Oh, he's toying with it and Mom just nails the headshot. Wow. Jak říkám, zápas tady byl opravdu vyrovnaný na obou mapách. Donk je tady se Shirim ale opět v naprostém pořádku, ale jejich zbývalý tým tady na tom zrovna není úplně nejlépe. Na druhou stranu, Illya Mones je totální masterclass, ale Niko, ten tady na tom není v poslední době úplně nejlépe. Asi se pravděpodobně vidí v jiném týmu. No tak jo chlapci, já doufám, že se vám opět takové videjko líbilo. Určitě mi napište do komentářů, co si myslíte o Navi, o budoucnosti Face Clanu, nebo to, kdo vyhraje celý tento šampionát. Nebojte, všechno totiž vidím, všechno čtu, všechny komentáře, takže určitě tam něco napiš. Uvidíme se ale opět zítra u dalšího hracího dne, takže zanech like, odběr a čauko.